Stalo se něco strašného. Dneska ráno jsem se probudil. S nějakou holkou. Jak to děláš? To ne, já se žením s Ráchem. Musíme tvrdit, že je to tvoje nová holka. Jo. Tak to je koupelně přeci. Ta. A tohle je Judy, moje nová holka. Ahoj! Kdo to do prdele je? Tak moment.